dorazil 107 Adam Čermák, jedoucí za trénink je BMX tým, 55 Adama Duška, stájový kolega tohoto týmu, 33 bude mít na sobě Honzík Klimo, 98 je Roman Maliha, 119 Jirka Matějec, jedničku má Tomáš Pala, Martin Prokop má startovní číslo 42, 198 je Denis Pitela, 11 Martin Vondrášek jede 191 KTM Racing, takže máme tady devítku, kterou jsme si v tuhle chvíli představili a bude asi v tuhle chvíli, Mirko, možná na tobě, že by si divákům i posluchačům řekl, jak dopadla kvalifikace, a nebo si pojďme vybrat třeba i průběžné výsledky. Tak můžeme to vzít do těch průběžných výsledků, určitě, čeho jsme se dočkali v Třemošnici. Mezi tím nám na trati jezdci absolvují zaváděcí kolo. Tak jak to vypadalo v Třemošnici v tom prvním závodě? Tam byl nejrychlejší Šimon Jošt, Slovák, který opanoval první závod, připsal si 55 bodů. Za ním s 11 za 44 bodů dvě druhá místa byl Martin Vondrášek s číslem 11. 507 Kamil Osvěvenec z Polska, tam byl třetí, ten měl 40 bodů, 52 vozil Slovák Josef Posluch, ten si připsal 36 bodů, Roman Maliha s 98 jezdící, ten měl bodů 32. Pak tam byl Doboči, Dušek, Klejch, Matějec, Nešpor, první desítka, těch 85. Z nich tady, z těch čelních závodníků, máme Vondráška, který je aktuálně druhý v seriálu, máme tady Malihu, který je pátý, máme tady sedmého Adama Duška s číslem 55, máme tady devátého s číslem 119 jezdícího Jiřího Matějce, je tady taky Adam Čermák, 12. závodník seriálu. Pak jsou tady taky borci, kteří ještě do seriálu nezasáhli. Týká se to třeba Prokopa, Pali, Piteli anebo Jana Klima. Takže dnes ve Vícenicích uvidíme, jestli samozřejmě se prosadí favorité, mezi které bychom hlavně měli asi vzít Martina Vondráška, v této sestavě Roman Maliha, Adam Dušek, Jiří Matějec. Kvalifikace dnes dopoledne potvrdila tyto předpoklady, protože jezdec JD Van Andit 91 KTM Racing týmu Energy, což je dlouhý anglický název týmu Jiřího Jankovského, který se stará o mladé motokrosaře, tak Martin Vondrášek, jezdící s číslem 11, potvrdil ambici, že by dneska mohl vylepšit své seriálové postavení při neúčasti Šimona Jošta a jít do vedení. Minimálně proto udělal to, že vyhrál kvalifikaci a připsal si 3 body. Za ním v kvalifikaci se ztrátou pouhých 31 setin dojel Roman Maliha s 98. 119. potom byla třetí, to je Jiří Matějec. Ten ztrácel na Vondráška 4 vteřiny 59, 6 vteřin 15, potom ztrácel Adam Dušek, ten má 55. Ten jezdí za training JBM Motocross Team, stejně jako pátý v kvalifikaci Adam Čermák s číslem 107. Ten už ztrácel na Vondráška téměř 7 vteřin. Šesté místo bral s 33 Jan Klimo, sedmý s jedničkou Tomáš Pala, osmé místo v kvalifikaci si vyjel Martin Prokop s číslem 42 a Denis Pitela s číslem 198 uzavíral tu devítku. Dnes startujících všichni až na jednoho jedou KTMky, Tomáš Pala jede Yamahu. Tak přátelé, znovu, jestli z toho předstartovního prostoru se nám dostávají ke startovacímu zařízení znovu, tu máme motokrosovou znělku a hned po ní a po startu se znovu přihlásíme mluveným slovem. Thank you.
80. odstartována. Tak přátelé, jak už řekl můj kolega Mirek Šimek, Martin Vondrášek vítězem kvalifikace. Dívám se, u Martina to bylo 8 kol. Toho všechno stihnou v té dopolední části, kdy jezdec přijede do areálu svého motokrosového závodiště, má před sebou hned po ránu volnou seznamovací část, při které si načte tu dráhu Nelly, možná i projde, pak přichází krátký rozhovor o tom, co a jak se závody a připomínkou k trati, no a poté už se blíží na 10. hodinu dopoledne kvalifikace a po ní pochopitelně s nejlepším výsledkem znamená i možnost nejlepšího výběru a postavení na startovacím zařízení. A sami vidíte, že vepředu můžeme už od prvních metrů sledovat docela parádní souboj mezi Vondráškem, který šel do vedení v těch prvních metrech v tom dlouhém skoku, ale v té pasáži, která navazuje, se dopředu dostal Roman Maliha s 98. Roman Maliha jede v posledních týdnech ve vynikající formě. Jsem opravdu zvědav, jestli dneska Vondrášek udrží roli toho největšího favorita a po vítězství v kvalifikaci by se tak mohl zdát, ale připomínám, Maliha ztrácel pouhé 0,3 na Vondráška. Tak jestli se nám dostali z té spodní části dráhy přes horizont výjezdě doprava a zadní část, při které se nám vrací. Skutečně ten souboj mezi první dvojicí, který v tuhle chvíli máte v té spodní části tratě, mezi tím, než se nám přenese kamera na... Tady právě vidíme vedoucího Malihu, kousíček za ním je Martin Vondrášek. Dlouhý skok do kopce a jezdci mají před sebou závěrečnou pasáž a budou mít za sebou průjezd tím prvním kolem. 119 je na třetí pozici Jiří Matějec, takže ti nejrychlejší z kvalifikace se prosadili i nyní na čelo závodu. Tady sledujeme Vondráška, který stíhá Malihu a čelo závodu teď bude skákat tu dlouhou klesající pasáž. Za chvilku nám jestli na ní najedou. Tady to je Maliha, Vondrášek a Matějec. Úžasný skok, ale překrásná pasáž, kterou v tuhle chvíli sledují televizní diváci, protože ta je podél těch převisek za startovacím zařízením, kterou my sledujeme na našem monitoru. Vy u vašich obrazovek doma, vy návštěvníci samozřejmě v areálu, ve kterém si tam určitě popojdete, protože už 85 jasně ukazují, co všechno na svých motocyklech tito jezdci umí. A pak přijdou ty silné stroje, které skutečně v tomto místě budou lítat hodně vysoko a hodně daleko. Tak Roman Maliha to vzal hodně horem. Martin Vondrášek ten skok přidržel v nižší letové hladině. Za nimi kousíček Jiří Matěje s číslem 119. Dále potom na prvním průjezdu byla 55 Adam Dušek, 107 Adam Čermák, jednička Tomáš Pala, Pitela s číslem 198, tak Denis jel sedmé místo, osmý byl Jan Klimo s číslem 33 a 42 Martin Prokop měla devátou pozici. Celý ten výkonnostní sport zvaný motocross začíná mezi těmi malými závodníky, pak se přenese na 85 kubických centimetrů a tady je docela zajímavý, Mirku, sledovat, že zrovna těhle kluci nedávají ty placáky, na které jsme to tam zvyklí, takový ty freestyleové styly, které byly nedávno prezentovány na závodě na pořádající agentury Forsage v Brně v pavilonu B, myslím to bylo. A k tomu pochopitelně stačí říct jenom jediné, počkejte si na ty větší motocykly, uvidíte sami, co kluci sebou pro takto moderní závodiště, kterou se Holíkopec stává, sebou přivezli. Tak kamera už čeká na vedoucí závodníky. Stále Roman Maliha do dalšího kola na prvním místě, za ním Martin Vondrášek. Skok u lesa. Třetí už... malinko rostoucí ztrátou Jiří Matěje s číslem 119. Připomínám, přátelé, že tento streamový televizní přenos, který běží online živě, máte možnost sledovat, pokud chcete zavolat svým známým a kamarádům přes stránky promotera, je nejlepší a nejjednodušší, nejrychlejší přístup. Najděte si na moto-cross.cz a odklidněte si odkaz linkový
po kterém tento přenos přenášíme. Tak čelo závodu, které drží Roman Maliha, se nám malinko roztáhlo, protože Martin Vondrášek ztrácí další a další metry. Úžasný záběr vedoucího jezdce z kamery, kdy krásně letící hodně vysoko i hodně daleko jezdci, takže jeden z těch záběrů jste právě viděli. Maliha, Vondrášek, Matějec, Dušek, Čermák, Pala, Pitela, Klimo, Prochov. Tak a v posledních chvílích Martin Vondrášek, jak jsem říkal, ztrácí další cenné metry. Uvidíme, jestli se dokáže ještě dotáhnout. Teď malinko vedoucí závodník zaváhal, Roman Maliha tam měl problémy. Přátelé, vám návštěvníkům i divákům u obrazovek připomínáme, že tato třída 85 kubických centimetrů jede na 15 minut plus dvě kola a jak se dívám, jsme v tuhle chvíli v páté minutě, čtvrtá minuta, 27. vteřina pro vedoucího Malihu. Kamera teď si vybírá trojici závodníků, kteří bojují o čtvrté, páté, šesté místo, teď jsou v té spodní části trati. Tady zase je prostřih na čelo závodu, Vondrášek stále sleduje Malihu. Teď nám trojice, která tvoří čtvrtou, pátou, šestou pozici, jede do té závěrečné cílové pasáže. Tady už jsme ovšem na čele závodu, které už skáče dolů. Ten obrovský skok Vícenického závodiště, které se nazývá podle vrcholu, na kterém se nachází Holý kopec. Tak když se zmiňujeme právě o téhleté pasáži, pak vězte, že v minulých letech, kdy nám tady startovali francouzští jezdci, tak jeden z nich lítal tak neskutečně daleko a tak neskutečně vysoko, že bylo se skutečně nač dívat. Doufejme, že dneska se stejným způsobem budou prezentovat i domácí motokrosaři. V kvalifikaci už jsme takových několik dlouhých skoků viděli. Diváci se mají na co těšit. Je to pravda, Jaromír Romančík, který skutečně předváděl něco hodně podobného jako francouzský jezdec Florán Richie. Tak přátelé, posouváme se samozřejmě časem. Jsme v poli jezdeckém MX třídy 85 kubických centimetrů. Škoda jenom trošku, že nám těch závodníků dneska přijelo méně. Je to hlavně z důvodu, že víkend je naplněný motokrosem. Jedeme Evropu zastoupenou, kam nám odjeli dva naši přední reprezentanti, Petr Bartoš a Michalec. Spolu s tím jedeme i mistrák na slovenské straně, kam odjel Jirka Čepelák a k tomu ještě včera jela Mohelnice mistrák juniorů, kde junioři ve třídě 125 kubických centimetrů nám někteří přijeli i na zdejší závodiště Holého kopce a někteří už samozřejmě ponechávají tu výkonnost doma. Tak kamera se vybírá vedoucího závodníka, kterým je stále z 98. Roman Maliha. Ten se nyní točí kolem té nejhornější části trati nebo v ní a nyní se bude vracet pro většinu diváků vpravo tím velkým skokem. Tam je zrovna vedoucí závodník Roman Maliha a opět vybudoval náskok na Romana Vondráška. Pardon, na Martina, stále se mi to ty jména pletou v hluku. Náskok samozřejmě je čtyřvteřinový mezi Romanem a Martinem, čili 8.51 a 8.55 je časový rozestup, zatímco třetí jedoucí Jirka Matějec jede 9.07, to znamená, tam už je 12. v rozestupu mezi Martinem a Jirkou. A Roman Maliha si to užívá, 98. první. Takže páté kolo, do kterého nám najeli závodníci, jsme v tuhle chvíli v deváté minutě z 15 povinných a dvě kola opětně k tomu.
Tak průběžně si představujeme celé to jezdecké pole. Maliha, Vondrášek, Matějec, Dušek, Pala, Čermák, Pitela, Klimo, Prokop. Takové je pořadí 85. Tady nám skákal v týkem 107 Adam Čermák. A opět vedoucí závodník v hledáčku kamer v té spodní části trati. Velký skok Romana Malihy, který jede výborné tempo. A Vondrášek stále ztrácí. Tak počkáme, až nám Roman Maliha zase najede na tu cílovou kameru. Tady ho máme. Tak přátelé, pojďme si znovu zopakovat, v jakém času se pohybujeme. Najeli jsme 12. minutu 11.04 pro vedoucího Romana. Sleduji, jestli Martin trošku zatahl aspoň k závěru, kdyby to ještě mohlo být zajímavé. Je tam ale 8.55, takže ten, pardon, 11.10, teď nám naskočila aktuální stav času. Takže 6 vteřin, znovu je tam ten vteřinový propad v dalším kole, čili páté kolo se ztrátou další vteřiny pro Martina Vondráška. Roman Mahia skutečně je zabořen do holého kopce, kde se mu daří kolo od kola od startu. Připomínám, že jeho kvalifikace v čase 2.11.75, kdy ztrácel dvě vteřiny na vedoucího jezdce Martina Vondráška, tak samotný závod pochopitelně vyzní trošku jinak, i když s právem té přednosti a výkonnosti, kterou sebou jezdci vyjedou v kvalifikaci, pak mají možnost si vybrat podle toho, jak zajeli i tu nejlepší pozici na startu, a tak se i stalo. Ale přesto je jasné, že devítka jezdců ze 40, která se vejde na ten startovací rož, je pochopitelně hodně malá, a ta pravděpodobnost, že 9 pozic může být naprosto stejně výkonná po startu. Ale přesto všechno Roman Maliha tohleto jasně prokázal a zopakoval, že z třetí pozice kvalifikace si vyjíždí v tuhle chvíli vedoucí místo. Uvidíme, jak to ještě všechno dopadne. Pochopitelně, že závod končí teprve tím, že projedeme šachovnicovým praporem a musíme samozřejmě sčítat body první i druhé jízdy. Můj kolega Mirek dobře poznamenal, že za kvalifikaci jsou další 3 body, což je velmi význačné. Vyhrát znamená 25 bodů, k tomu si přičíst kvalifikaci je už 28, a potom, když jste nejrychlejším jezdcem v závodu, pak přičítáte ještě jeden bod, čili za nejrychlejší kolo v závodě jezdec získává další bod, a je to samozřejmě velmi dobře znát, protože první i druhá jízda, když se sečte a jdou jezdci na bednu s celkovým počtem bodů, pak samozřejmě každý bod je dobrý. Tak pořadatel Martin Rigo už mi přislíbil účast na mikrofonu jednoho z našich výborných reprezentantů ve freestylu, Frantu Mácu, takže já se pochopitelně budu na něj těšit. Pak tam máme do MX dvojek připraveného dalšího z bývalých závodníků, a to si samozřejmě prozradíme, až se nám přiblíží daná třída. Připomínám, že jen co dojedeme třídu 85 kubických centimetrů, která najela 14. minutu, mají za sebou 6 ujetých kol, je připravovaná třída MX2, třída 125 kubických centimetrů, kde nám pojedou junioři, kteří nám jedou na dvoutaktních motocyklech v tomto obsahu 125, a k tomu mají možnost startovat i čtyřtaktní motocykly až do výše obsahu 250 kubických centimetrů. Takže MX2, na které se budeme těšit, pojedou na 25 minut plus 2 kola, a po nich třída Open na 30 minut, 2 kola k tomu. Tak tady máme 198, což byl Denis Pitela, jezdec jezdící na 7. místě.
a stále ve vedení 98 Romana Mahlihy. Tak dvě poslední kola, protože Roman vyčerpal časový limit 15 minut a dvě kola k tomu znamená už samotný závěr. Maliha na druhém Ondrášek, třetí Matěj, čtvrtý Dušek, Pala pátý, šestý Čermák, sedmý Pytela, osmý Klimo, devátý Prokop, takže to je devítka jezdců třídy 85 kubických centimetrů. 15.30 a dívám se na čas, který je 35, znamená 5 vteřin ztrácí Martin Vondrášek stále na Romana Malihu, na vedoucího jezdce. Jirka Matěj, startovní číslo 119, je třetí pozice, 16.04, tam je 34 vteřin v rozestupu vedoucího jezdce Malihy a třetího Jirky Matějce. Tak, nám se blíží závěr, znamená, že pokud se nic zvláštního nestane, Roman Maliha půjde za chvilku na mikrofon. No a ono, Petře, by se mohlo stát, protože Martin Vondrášek teď on jede ve výborném tempu, ale ten čas už neúprostně kvačí. Osmička, Roman Maliha, uvidí ceduli s číslem 1, tady je to, teď na průjezd bude Martin Vondrášek a to už si myslím na poslední kolo není, to by musel Roman Maliha výrazně zaváhat. Tady máme tu pasáž po pravé straně závodiště, kde jezdci výrazně klesají. Tady je vedoucí závodník, podívejte se na to, na 85. Parádně si Roman Maliha poradil s tou pasáží, kde musí závodníci ukázat srdce a pustit to tam dolů. Maliha, Vondrášek, Matějec, Dušek, Pala, Čermák, Pytela, Klimo a Prokop. Takové bylo aktuální pořadí nájezdu do posledního kola. Tady je stále i na kamerách, i v očích diváků vedoucí závodník 98 Roman Maliha. 17 jezdící Martin Vondrášek má opravdu ztrátu, která už se během posledního kola nedá dohnat. To samozřejmě i zajímavý souboj v seriálu, kdy zatím druhý Martin Vondrášek má na Malihu 12 bodů. Díky vítězství kvalifikaci si připsal další 3, takže náskok narostl na 15, teď ovšem 3 body budou ve prospěch Romana Malihy a budeme čekat, kdo si připíše body za nejrychlejší kolo. Tak do dalšího kola jeden z posledních závodníků, teď už cíl pro dne 98 Roman Maliha. A je tady šachovnicový prapor, máme vítěze. A Roman Maliha míří na rozhovor, který s ním provede můj kolega Petr Maršálek. Můžete sledovat přípravy. Je to prostě motocross, je to všechno syrové a naživo. Ještě samozřejmě na trati stále není klid, dojíždějí další jezdci, dojel už Martin Vondrášek, ta ztráta nakonec 11-18. Petře, pokud jste připraveni, předávám slovo. Děkujeme. Tak Romane, úžasný závod, aspoň to tak vypadalo, když si odstavil po bavu, jak se ti to jelo? No, jelo jsem velmi dobře.
nejtěžší bylo asi se dostat přes Martina Vondráška. Jinak samozřejmě, když jsi se před ní dostal, tak Martin vůbec neměl šanci, vůbec si mu nedal sebe menší, myslím, šanci. No, tak šanci určitě má. Určitě druhý závod bude se mnou bojovat. Samozřejmě jdou ti dobře starty, dobře jsi se Martina držel. Jak jsi byl spokojený s kvalifikací? No, s kvalifikací mi moc nevyšla, ale jinak závod dobrý. Výborně, takže pozdravíme pochopitelně tvého soupeře Martina na dálku a zkážeš něco pro diváky? Asi ne. Ať fandí. Tak jo, ať fandí. Výborně. Tak Romanovi děkujeme, Romane, ať nespadneš, málem jsem tě přitom, když se podpíral motocykl, trošku schodil, takže Roman nám v tuhle chvíli odjíždí do depa a vracíme slovo na naše komentátorské stanoviště. A komentátorské stanoviště si to slovo rádo bere. Pojďme se podívat, jak dopadla rozjížka 85. dnes v intermistrovství České republiky. 98. Roman Maliha první, za ním Vondrášek Martin s číslem 11. 119. Jiří Matějec třetí, čtvrté místo brala 55. Adam Dušek, páté místo s číslem 1 jedoucí Tomáš Pala, šestá pozice patří 107. To je Adam Čermák, sedmé místo 198. Denis Pitela, osmý klasifikován s číslem 33 Jan Klimo a devítku startujících uzavírá s číslem 42 Martin Prokop.